dobrý den. A dneska tady máme zase Girl Garden. Jo, moje kamoška mě to všechno vysvětlila, takový, co to jako je. Takže, jo, už tady pár věcí mám. Všechno nový. Jo, tato hra už dává smysl a samozřejmě vás tady zdraví Kitty. A Hello Kitty. Která tady zrovna starouhá mrkvičku a okurku. Jo, ta se mnou teďka nehraje. Protože nevím, kde vám mobil. Možná v báhleví. Tak. A schválně, kdo uhádne, jaký je z mých tyhletých petů oblíbený. Tyhletých petů. Dávám vám na to 3 sekundy. 3, 2, 1, teď. Je to kiwi. Kiwi. Jo, kiwi je mrtvě cute, já ho fakt ráda. Jo, kočky sice jsou klasika nejlepší. Tu kočku mám také ráda, ale v Girl Garden je tady nejrostomilejší, to prostě ten kiwi. Kočku mám samozřejmě na druhém a karba na poslední, bohužel. Na karbě nějak nejsem, ale mně se ten karb líbí. Ale nebudu je tady samozřejmě porovnávat. Kamarádka ti dala kraba. Ne. To jsi udělala sama. Jo, koupila jsem se vajíčko. Aha. Počkat, to je tady nějaký ohňostroj, co? Aha, ohňostroj Girl Garden, ale už zmizel. Jo a bude to do tady toho videa mluvit Hello Kitty. Běž strouhat! Tam dobře. A snažím se tady vyskákat Girl Coconut. Kdo to je? Já to chci. No to je jedno, já jí to prosit nebudu. Wow. Hodně. Co to je ten pes? A mě to kývne. Jo, odepíšu. No už tady není. Kdo tady není? Ale nikdo. Není tady nějaká holka, co mě dala dračí ovoce. Ona, nějaká holka ti dala dračí ovoce. Jo, a já ho jdu prodat. Co máš? To je ta týpka. Kolik jsem už toho nastouhala. Tam píšu. Píšu ji znova, ale tentokrát přijdu božený. Jej to lajknu. Tak. Aha. A jdu zahrát, já už tady svírat a nebudu děkovat. Nech toho. Napište do komentářů, jestli vás tady Hello Kitty otravuje.
A pokud vás tady otravuje, tak příště ji vyhodím z mýho pokoje. To se opováž jednou udělat a už s tebou nikdy nic netočím. To je na lidech, jestli tě chtějí vyhodit nebo ne. To udělají když tak lidi. Jo? Pokud mě budou chtít lidi vyhodit, tak už se jim nikdy neukážu. Ale ukážeš. Neukážu. Ale ty tady totiž lovíš, víš? Tak ale já se nudím. Tak si taky zahraj Garden. Nevím, kde mám mobil. Jen. Jo a víte, jak tady byl ten velký výpadek v Česku? Té elektřiny. Tak prostě to bylo hrozný. Já jsem nemohla hrát Garden ani Roblox. Ne. Jo, a já jsem se zase nemohla koukat na YouTube. Já jsem taky nemohla, já jsem skoro brečila. Jo a viděli jste to moje minulý video? Tak jo, budu točit videa s plišákama. Budu točit takový plišákový story, jo, teďka před chvilkou jsem ho točila. Teďka točím zase další. Teďka točím zase další a prostě tady zatím leží Pušín v posteli a léčí se, že jo? Jo a řeknu vám takový fakt. V té mikrovlnce, to se mě prostě do toho ta miska nevešla. Takže pak jste mohli vidět, že prostě tam není. Nic to už nechtělo točit znovu. Vážně ne. Jo, a konečně jsem se naučila stopovat video, yes. Akorát prostě když točím takhle, tak mě to stopnout prostě nejde. Jo a víte, jak je v Brookhavenu ten karneval? Prostě mě to moc nebaví, ale dělám ho kvůli tomu, že chci prostě nějaký ten dům. Zatím mám jenom 300 tiketů, což je málo, ale jo. Pokud nevíte, co to je Brookhaven, tak to je prostě taková hra. Kde se může dělat, co chce. Jo, v tomhle videu to ukážu. Tak jo, ne. Prodám tady to a napojím se na Brookhaven. Můžeš udělat až v příštím videu. Ne, teďka to líbu. Já jim to ukážu, protože jsem dneska o tom tady mluvila. Jména lidí, ne. Jména mých friendů ukazovat nebudu. Sorry, ale to fakt ukazovat nebudu. Tak tady můžete vidět Brookhaven. Jo, často hraju. Jo, a když tak přidám si toho, kdo si mě bude chtít přidat, tak musí mít za každou cenu méně kity. A budu se koukat do friendů, jestli nikdo mě bude chtít se přidat. Jo, ty friendy, co mám, to jsou nějaký ty moje kamarády v reálném světě. Něco, no. Ale pokud to nevíte, tak jste asi... Já musím počkat, až si mě načte můj avatar. Nádherný. Hej, načti se můj avatar. Jo, tady mám Roblox Brookhavenu avatar. Jo, a chci se zeptat kamaráda, jestli by se mnou nenatočil takový story, že jsem jako z děcáku a prostě se o mě stará. No, něco takového. Pravděpodobně to asi vyjde, ale já fakt nevím. Tak tady to je ten karneval. Tak já se musím zvětšit samozřejmě postavu. Na nejvyšší.
moc těžký. Jo, to jde nejlíp. Jo, a víte, jak se můžete svíst na kolotoči bez žádných tiketů? To vám hnedka ukážu. Já mám tady tohle. A mně to popravdě stačí dělat jenom do 30, protože už speciální míč mám. Počkej, on je tady update, podle mě asi nebo ne. Ale prostě to dělám klidně do 40, protože mě je to úplně jedno. Jo, tak dostávám 25 tiketů. Tak, hnedka vám to ukážu. Všechna mrkev je nastrouhaná. Tak strouhej okurky a neotravuj. Chci do kolotoče. Na do oranžovýho na. Okurka asi nepůjde. Jo, půjde. Jo. Tak okurku můžu natrhat. Jo. Ne! Kolotoči. Oh, růžovej, tak to se nechám líbit. Tak. Já vím, že jsem původně chtěla natočit Girl Garden. Ale teďka prostě vám ukazuju Brookhaven. Tak, ono to stojí podle mě asi 50 tiketů. Já jsem Kitty. Jo, nevšímejte si to, co jsem řekla. Ne, řekla něco, mám. Tak, ono stačí se svíst jenom do půlky a pak skočit. A pak to máme prostě zadara. Už je to v pohodě. Ale jíst to nebudeš. Tak už to nejez. Pardon, lidi, hele. Mám jedla. Mě tady třeba fakt zlobí. Jo. Tak jo. Já se tady s váma asi rozloučím. Tak určitě odebírejte kanál Kitty. A lajkujte samozřejmě a tak se tady s váma loučí Kitty a hello!